Filip Solumea je výsledkem 15-letého výzkumu ve spolupráci s dermatology. Při vývoji byl kladen důraz na účinnost a bezpečnost ošetření v pohodlí vašeho domova. Lumea vysílá oranžová, červená a infračervená světla, která odstraňují chloupky nejúčinněji. Tvarovanými nástavci navíc ošetříte i citlivé části těla. Vestavěný senzor zajišťuje, že se světelné pulzy vysílají pouze při správném kontaktu s pokožkou. Ošetření je tak zcela bezpečné. Innovation and you. Philips.